lékárna. Dnes s Pavlou Vedralovou, optičkou, bavit se budeme o péči o brýle a jak se, aby se nezamlžili právě v této době při nošení s rouškou. Moje hvězdy. Hodina písniček a příběhů v podání těch, které máte rádi. Rychlosti 15 km/h odpovídá to skoku po hlavě z výšky 1 metru, ochrana lidského zdraví patří.